Zdravím vás na svém kanále. Dneska máme 19. listopadu. Víte, že nám to utíká, už je půlka listopadu za náma. Já jsem chtěl, je pozdní hodina, se nám blíží pomalu půlnoc. Chtěl jsem poděkovat hlavně svým divákům a odběratelům, jako mi to hodně podpoří a jako myslím, že jako my amatéři bychom se mohli podpořit. Nemusí být furt úspěšní jenom ty lépe placení a YouTube, ti, co mají finanční zastoupení, lepší kvalitu a zařízení, tak bychom se mohli lépe podpořit a aby jsme mohli taky tvořit. Já rád zaspívám, to víte, že to není to profesionální, jak zpívám o tom amatérovi. Asi v tom duchu bych chtěl vést ten kanál, i když to není jenom o zpívání. A rád vzpomínám zpěváky, buď tady nežijou, nebo kteří nám prošli životem a formovali náš život taky. Jen si vzpomeňte, když jsme chodili do práce, kdysi v dávných dobách, tak jsme si jich písničky zpívali po cestě a i v práci nám jsme měli v paměti. Bylo to krásný, ta doba. Bylo to ta 80. 90. leta, byly krásný na hudbu, na taneční hudbu. To už se dneska moc nevidí. Ani v médiích nebo v televizi nevidíte takový programy. Prostě ty, jak se jim říká, globalisti, tak oni nechtějí, aby jsme se bavili. Oni chtějí, aby jsme se parali, aby tady hořely ulice, jako ve Švédsku. Já jsem jako striktně proti té migraci, co se dnes provádí, uplacenými vládami. Já nechci sklouzávat do toho samého, co vidíte dneska na YouTube, a furt jenom nadávat, nebo to všichni víme, jako my, co to chápeme. Jo. Jsou lidi, co jsou na jejich straně, já jim říkám masochisti, protože to není normální, aby schvalovali, jako, nebo stotožnili s tím, že jim budou řezat hlavy migranti, anebo že bude válka, takové věci. Jako největší příklad je opravdu to Švédsko. Tam je to asi nejhorší. A máme Británii a kousek za hranicema máme Německo. No, běžný člověk nechápe, jak se můžou lidi tak nechat manipulovat, nebo prostě se nebránit, jo, proti tomu. A já si myslím, že se tomu nevyhnou ani dneska ty koupené politici, těch to zasáhne taky, ale nevím, jako nevím, jestli je to o penězích, anebo o tom, jak se říká lidově zaháčkování, co mají za sebou, co museli splnit, aby prostě schvalovali migraci nebo provokovat vlastní občany, ponižovat jako u nás důchodce. Jo. To jako mi to připadá jako
že kdyby jim řekli, postavte lágry, tak to postaví a pod samopalama nás tam tomu naženou. Vemte si jenom, kolik v historii se povídalo, to jsem už kolikrát vzpomínal, o Židech, že šli na porážku jak ovce, ale my jsme úplně v tom samém postavení. Mnoho lidí je zadlužené hypotékama, tak se nechtějí do toho vůbec jako zamíchat a mají strach o svou budoucnost, ale ta budoucnost je nejistá. Jak pro bohatý, tak i pro ty chudý. Nevíme, co nás čeká. Já jsem taky z toho celý špatný, těšil jsem se na důchod, že splatím hypotéku a budu mít klid a oni vám všechno 300krát zdražej, seberou vám, ukradnou vám důchod prostě protizákonně. Policie, soudy jsou s nima, ještě provokujou i přes banky, přes různě ty instituce prostě prohlašujou LGBT a takové ty věci. A ty provokativní hlášky, jak nebudete s náma, tak s náma zatočíme jako Rakušan. Nechápu, že to Putin nechal jen tak s tím pytlem. A dneska je těžko někomu věřit, asi východu západu. Ten její takzvaný globalismus. Někdo by chtěl fandit Číně, ale já vidím tu politiku právě, co se děje právě podle vzoru Číny. Jo. Je všechno přes mobily, jo. Přitom si neuvědomuji, nikdo mobil nedostane zadarmo, musíte platit internet a všechno a být prostě otrok médií. A ty keci, jako posloucháme i opozici, to je velice slabá opozice. Když jsem četl, že ty globalisti mají podchycenou i opozici. Takové hlášky se můžou taky pronikat, můžou vyhlašovat, aby jsme nikomu nevěřili. No. Je to velice těžký. O vlastencích ani nemluvím. Já to vidím, že to jednou dopadne tak, že vlastenci budou partizáni. Víte v Praze, jak tleskali Pávkovi, to jsou pokřivený lidi, kteří prostě slouží kterémukoliv režimu. Já myslím, že hodně tady manipuluje Soros s jeho organizacemi. To já bych řekl asi už od 60. let. No, nejenom tady, samozřejmě Evropa. Skoro po celém světě, jako Soros manipuloval politiku, banky, jo. Když to řeknu velice slušně, tak skurvil měny, jak v Anglii, v Británii, tak v Německu, tak ve Švédsku, v Rusku dokonce, jo. A všechno podlíhá pod Fed. Je ruská banka. Jo. Pokud ruská banka bude podléhat pod Fed, tak nemůžeme věřit ani východu. To je všechno pod tajtou židovskou globalizací. Ale v první řadě ještě jednou chci poděkovat divákům, protože jsem se do toho pustil. Tak když se člověk pustí na dát sebe
youtubera i v tom věku, tak jdete z kůži na trh, tak čekáte i kritiku. Já říkám, ale kritiku budu brát jako k tomu, že se budu zlepšovat a nebudu se s tím moc zabývat, protože je to můj koníček. Tady jsem z toho jsem se vrátil po mnoha letech důchodu a tady jsem se těšil, protože jsem se dřel jako mezek. To dneska, když někomu řeknete, tak se vám vysměje, protože dneska je mnoho lidí, kteří vystudují a dostávají peníze zadarmo, za keci, za nesmysly, jako elektrika Stanjura, tam jich je takových. Ale pokud se budou lidi chovat jako ovce, tak s náma zametou, jako s těma vakcínama. Taky nechtějí slyšet ty, co jsou vakcinovaní, že to bylo špatný, že jim jde o život, protože tomu věřili. Já to chápu tak, jako s těma rouškama, že ukazovali vládě, že nebo těm, co nám vládnou, že prostě my jsme poslušní, že nás vládno máte rádi. Ano, že jo, seďte doma, se vám ukážem, naděte ho loket. A drželi hubu. A pak šli na čtvrtou, na pátou, mnoho nežijou. I známí osobnosti, jako zpěváci, taky tam podezření, třeba i Špírka, nebo kolik lidí takových šlo na vakcíny a nepřežili to. Dostali jsme se do pěkný svízele v této době pod globalisty, a jen díky úplatným politikům, kterým se nic neděje, to už začalo tím, jak rozprodávali majetek, nikdo je nesoudil, nikdo není zavřený, lidi je neušlapali, tak to pokračuje, ale ono to přijde, jenomže budeme velice oslabení, protože budeme, jestli budeme bojovat proti vlastním lidem, tak jako je to v Rusku a na Ukrajině, taky vlastně příbuzní se vraždějí navzájem. A tak je to i v Izraeli. No. To není o to, že to vymysleli obyčejní lidi, že teď budou válčit. Ne, ne, ne. To je podvod na lidi, vraždit se, ubytek lidí na planetě, jim to vyhovuje. Oni si myslí, že bude živit někdo z Marsu, nebo co. Tak se taky snaží dostat se na jiné planety, aby mohli utéct. Nebo si tam vytvořit svoje kolonie, nebo pro sebe. I to zdravotnictví, prostě tady je vidět, že není snaha lidi léčit, ale vydělávat na lécích. Tady někomu možná i nepomáhají. Nemůžeme věřit ani lékama na tlak nebo na cukrovku, protože to jenom prodlužuje, nic se neléčí, ani rakovina, přitom jsou léky, co by to mohly léčit. Chudáci, kolik jich umřelo, i děti, ani týká ty vakcíny. Jestli přejdete třeba nějaké zprávy, Junior Kennedy vyhrál ten soud proti vakcínám, proti covidu a spoustu právníků, stovka právníků se kvůli tomu dávají žaloby. Ale pokud se nepostaví občané proti té zvůli, proti lidskosti, co se teď právě děje, dopadne velice špatně. Opozice je velice slabá, nechala se odstrčit a ty tam dělají takový kompars, protože
uplacený nebo červí, co si ho chytili Rychetskýho pod krk, tak změnil zákon, který předtím vytvořil komunista, gestapák. Musíte vědět, co mají za rodiny tady ty Pete Hart a tady ty Kubišová a tady ty teď. Jo, to byste museli, co to mají za rodiny. To jsou právě ty zaháčkované a vybrané potom. Tady ty politici, co dneska víte, Pekárovou, Černochovou, nevíme, co mají za sebou. Za špatné věci, že se museli tak zaháčkovat, protože kdyby měli nějaký miliardy, co s tím budou dělat, jestli se s nima koupou ve vaně. Jo. Víte, jak nás okrádají německý obchody, i rakouský. Naši politici vyzývají, aby si občané chodili nakupovat do Polska, do Německa. Tím pádem je prakticky živíme, jim podporujeme ekonomiku, ale u nás se řídí stát bankrotu. Já chápu třeba například, jak říkali, že budou budovat Ukrajinu, jo, ale já to chápu tak, že dělají Ukrajinu tady z České republiky. Z Ukrajinců udělali nadlidi, jo, to, co oni dostávají, to běžní občané, co se tady dřeli, odřou, na daních nedostanou absolutně nic. Můžou skákat z mostu, páchat sebevraždy, nikoho to nezajímá. Opozice je strašně slabá. Už měli vyvolat daleko větší odpor. Musí se do toho, protože nechceme skončit i tak jako v Británii, že už tam nevládnou Britové. Mnoho lidí se tam nechali i konvertovali k islámu. I v tady těch, jo, možná ze strachu nebo z nějakého jiného důvodu. Třeba i k tomu, že budou moct mít manželky malé děti. Už se ani nezveřejňuje i obřezávání a žen. I manželství s těma dětskama. Nehorší je to Švédsko, kde házejí bomby do domů a ještě si jdou pro dávky. Vraždějí se tam navzájem, lidi mlátějí po schodech, jak jsem tam viděl, hoří to tam. Nikdo to nebrání, ty lidi se prostě, ty chlapy, jestli chodí v sukni nebo já nevím, kde jsou jak v štrosi. To bych nikdy do Švédu neřekl, že to bylo jako hezký chlapy i vše, i ty ženský. To byli chlapi, prostě to jsem, viděli jsme v hokeji, že to byli správní chlapi. A co to tam vzniklo? Proč se nechali tak ovlivnit pro Boha? V Německu to samý, takový velký národ, co porazili Řím. Jo? A dneska se nechají porazit Cigánama. Prakticky, to je Cigánov. Muslimov, Cigánov, to nic jiného není. A dopadne to velice špatně. Já nechci vidět, jak to bude vypadat o Vánocích. Na těch zemích a možná u nás. Ale říkám, zase jsem do toho zabřednul. Chci hlavně pozdravit své diváky. Chtěl bych se posunout. Potřeba bych nějaké lajky, nějaké odběry. Člověk, aby získal nějakou korunu, tak musí mít nejméně 500 odběratelů. To ví, že ty bohatí, co mají nějaký sponzory, mají techniku, tím se to lepší daří. No. Jsou podporováni a čím větší nesmysly, tím větší víc odběratelů. Ty to zkuste nějak probrat v hlavě a podívat se na ty videa, že jo, ty nesmyslný. No ale to už tak je. Já jsem se dal trochu od toho zpívání, protože
Mládě jsem taky chtěl být nějaký lepší, ale pak jsem toho nechal. Jak jsem makal na šachtě, pak byly jiné starosti, docela mě to mrzí. Ale jak se říká, co Čech, to muzikant, ale i na Slovensku. Škoda toho rozdělení, byli jsme aspoň trochu něco. Trochu jsme ve světě znamenali. A právě to, co ti jako progresivti a ti globalisti právě dělají rozdělovou společnost tím, že LGBT a přeoperování dětí a všech, tím právě ničí hlavně bílou rasou. Nesmíme se nechat, protože jinak jsme absolutně v háji. Tady to, co máme, to se musí vyhnat a soudit. To jinak nejde. Tak vás chci ještě poděkovat. A když budete takového dobroty, tak nějakého lajka, nějaký odběr. Chtěl bych se ještě v těch letech posunout. Teď už se ochladilo, tak tam, kam jezdím rád, tak už. Ale chtěl bych ještě naspívat slovensky Jožo Ráže a Nagyho Petra. To jsou ty písničky, co nám kdysi formovali v hlavě a jsme si to zpívali. Tak uvidím, no. Ten doma panáku se hrát nedá. Lidi nejsou příjemní, tady jsem si užíval kdysi takového kraválu. Nikdo vám nepomohl, ještě vynadali policajtům do kokotu, policajti nic. Já nevím, kam jsme se to dostali do jaký ty, jak tomu říkají, systému. Já, jak jsem starý, tak by byl schopen vzít zbraně a šel bych proti tomu, tady tomu, co se děje. Šel bych, i kdybych tam měl zemřít, tak bych šel, protože to k ničemu není. A blbnutí mládeže a to je hnos. Já si jenom představím, že jak blbnou kluky do těch sukní, viděl jsem je na koupališti už takového nějakého. Já si jenom představím, že by šli bojovat v kramflecích nebo v sukních, nebo co to z chlapů dělá, je pro boha, že se necháte. Ubožáci, ty vy jste chlapi, musíte bránit svůj vlast. O tom to je. Braňme svou vlast, nebo nebude nic, nebude ani jídlo, nebo nic. Tím bohatým to všechno seberou. To je prostě takový, oni vymýšlejí schválně takové ty nacionalistické názvy, jako nacismus a tam Al-Qaida a tam Hamas, to je všechno z jedné dílny. Vymyšlený, aby byl důvod válčit, aby byl důvod vraždit. To je zjedný dílny, věřte tomu. Nehorší se na tom Pražáci, tady to je místo, aby drželi s náma, protože kdo než ty dědiny a ty vesnice je živě a oni ještě na nich plivají a takový nesmysly, tleskají tam těch zrádců, ti si nezaslouží ani zanehet nějaký omluvy nebo zastání. Jedině Žižka na ně platil. To bylo jediný ta historie. Ale zase pomsta, jo, to nikdy nekončí. Ale asi to tomu tak spěje, protože říkám, těch vlastenců zůstanou jenom partizáni. A budeme se muset bránit v lesích a před hromadnou přesilou. Já to vidím zle. Všechno. Hlavně pro nás důchodce furt strašej, že by nejradši povraždili, nahnali do koncentráku. I vlastní děti jim to dělají. Dají se vzpomenu, co naspívali děti v Německu, babičkám. A babičky ještě proti tomu neprotestovali. Já nechápu, co to je za národ, jako. Ale možná jsme všichni stejně, ani se nebránili, řezali jim tam hlavy, znásilňovali děti, jo.
já můžu mluvit další státy, ale ten nejblíž tady, to Německo. Nepostavili se Němci proti tomu, chlapi, jo? Jdou na pivo, dají si tuplák, šukají tam. Nezajímá je to, že za chvilku budou muslimská země vošklivá, černá, špinavá. Nic jiného tam prostě nezůstane. Ale do té doby my na ně budeme dřít, proto tady je všechno drahota, protože my je tím dotujeme a se mi váží odpadky, podřadní potraviny. Tady nevíme, vidíte, kolik dětí je tady nemocný, plno autistů, a to už dříve tolik nebylo. Nádory psychický, v televizi lákají rodiče s dětma psychologům a tam je začnou přemlouvat pohlavím a tohle, dejte si na ně pozor, dopadne to velice špatně. Pokud se fakt nepostavíme, jak se patří, i v Polsku se probouzejí lidi, i když tam vyhrál ten Tusk, který byl podezřelej, současný tě státníků tam, co letěli do toho Ruska, teď si to nespomenu, ale vím, o co šlo, jak tam to letadlo spadlo, ten byl taky, toho podezřeli k tomu, ale jak to bylo všechno. Všechno se zametá pod koberce a manipuluje. Nehorší na tom, že i historici, i takzvaní ekonomové a tady ty všechny učenci se nechají oplatit a vůbec prohlašou lži. Tady ty lidi bych fakt normálně trestal. Ale musíme potrestat ty od toho 89. co vedou tady tu naši republiku, stát k tomu. Mě to připomíná, jakoby chtěli jít tou cestou jako Heinrich a tady to vyvraždit Českou republiku, část poněmčit, vyhnat do Patagonie a takové věci. Ty mladí se nezajímají o to, ale vidíte, jedna ukázka o těch mladých, jo, co si oni myslí, že skáčou a tohleto. Jedna takový příklad je právě v tom Izraeli a ty diskotéce. Taky si mysleli, že se jim tam nemůže nic stát a vyvraždili je tam. Mladí jsou prostě, oni se chovají do 30 let jako 15-letí děti. A je tam ty ještě už. Jako puberta, jako by jim nekončila prostě. Ale doplatí na to velice zle. Velice zle. My to snad nějak dožijeme. My jsme silní. My jsme zutužení z těžké práce. Ale oni jsou rozmazlení, flákači. A oni dopadnou velice zle. Budou brečet, jak želví. No tak, abych to ukončil, že to docela dlouhý, ale jednak vám chci ještě poděkovat. To víte, že mě to taky vadí. Mám to v hlavě. Možná bych neměl, jsem se těšil na ducho po těžké práci. A co teď? Všechno se zdražuje, nestačí nic. Paní invalidní nechtějí dát důchod, urážejí, má docela vážné nemoce. Po operaci hlavy, jo, po úrazovou epilepsii a jiné věci, ještě i urážej, jako jiný důchodce. Ten u nás takový rozmladší zemřel, já s nohama, to podobný asi jak prezident můj má taky, ale nemá tolik. Chudák tam umřel, byl tam asi 14 dní v rozkladu. Také se starají o invalidy, také nechají vraždit důchodce. Lidičky, děkuju a za sledování. Budu rád za každého lajka, hlavně odběr. Chtěl bych taky něco hold vydělat na starý kolena.
Tak snad ještě něco naspívám pro vaši radost. Mějte se hezky a dobrou noc.